Milé váhy, já vás zdravím. Jdeme se podívat i na vás, co vás čeká v lednu, s čím odstartujete a jak odstartujete rok 2024. Samostatné video o lednu jsem vložila. Ještě se vám trochu omlouvám za to huhňání, chroptění a pokašlávání, ale prostě 2 týdny se toho nemůžu zbavit, nedá se nic dělat. Tak, ale už můžu mluvit a vlastně můžu gestikulovat, by bylo nejhůř. Takže, milé váhy, jdeme na to, jsem zvědavá, co vy, co vám osud připravil, tak tady očistím nacvičkou, a jdeme se podívat na spodní kartu, která bude vaším poselstvím. A poselství na leden, na január, milé váhy, je vášeň, láska, milování, milenec, rytíř holí, nebo u někoho princ holí, kdo máte vlastně jinou hierarchii, jinak popsaný tarot, je symbol pro zapálení se pro někoho nebo pro nějakou aktivitu. Takže tím vy odstartujete rok 2024, což je dobře, protože pokud jste poslouchali lednové a poselství a vůbec na rok 2024, tak víte, že není možné už na nic čekat. Jo? Je čas vzít opravdu život do vlastních rukou, zapřáhnout tu svoji vášeň a prostě fungovat. Jakmile něco odložíte, protáhnete, není to dobrý, protože pak přichází další 3 roky. Já jsem o tom mluvila. Prostě leden, január vám přichází symbol ovládnutí vás, vašeho života, vášní a zapálením pro cokoliv. Ať už se to týká něčeho doma, nějakých snů, nějakých cílů, práce, novinky, nápady, něco obnovit, zrekonstruovat, namalovat, napsat. Je tam toho moc. Král poháru, tak myslím, že ten už je v horoskopech na leden asi už 4. se u vás ukázal, možná i královna poháru, ukazuje lásku, komunikaci, míromilovnou komunikaci, empatii, podporu pro teda váhy ženy, které jsou osamoceny, příchod tady i partnera, lásky, usmíření, protože myslím, že lvi nebo někdo tam měl královnu poháru. Takže zase pro ně je to jakoby příchod té partnerky do života. Takže milé váhy, ženy, pro vás je tady připraven partner, láska, prostě muž, partner do života. Pro všechny ostatní váhy, muži, ženy, děti, tak pro vás to, moji milí, prostě přináší schopnost komunikovat a mít okolo sebe přátelskou atmosféru a lidi, s kterýma můžete bez problémů vyřešit naprosto cokoliv. Takže, milé váhy, zatím to vypadá všechno slibně a naprosto luxusně. Karta poustevník, tak, ale to je taky hitparáda vlastně toho ledna, toho horoskopu, protože poustevník ukazuje klid a samotu. Ukazuje nutnost se stáhnout sám do sebe a nenechat na sebe působit cizí energie. Já vím, že váha miluje jako takovou tu péči o všechny a tak dále, ale je potřeba se i skrze nějakou nemoc nebo něco, co vás schvátí, doslova a do písmene, tak se nejprve stáhnout do sebe, nejprve něco uzamřít, abyste mohli nechat ovládnout svůj život tou vášní, tou láskou, tím, co vlastně budete chtít dělat. Takže nejprve něco ukončit, zastavit, možná u někoho i zpytovat svědomí. Prostě karta poustevníka je návrat k sobě, nalezení vnitřního světýlka a nalezení toho, že vlastně cokoliv děláte, děláte hlavně pro sebe. Priorita, hlavně pro sebe. Jinak vás to může dohnat skrze nějaký úraz a nemoc a tam teprve si pak uvědomíte, že čas běží a že nelze, bohužel už není absolutně vůbec čas nic odkládat. Tak, jdeme dál, milé váhy. Blázen, tak ten už se tady, tenhle fešák už se tady taky několikrát ukázal a je to právě objevení toho skrytého potenciálu. Právě ty některé váhy, které se dostanou na dno, odpadnou z mnoha důvodů, tak právě proto, aby objevili to, že vlastně ježiš po 20 letech, ježiš tohle, to jsem sama, teď tohle jsem sám a blablabla bla, bla. A takový ty, jako že jste věnovali energii celosvětovému míru a žádný zlatý hodinky nepřišly, tak pro ty, kteří si uvědomili, že si hráli na ty masochisty a zachránce a podobně, že to je velký nesmysl, že opět jsme všichni nahraditelní, takže až padnete na to dno, nebo až se stane něco v lednu, tak vlastně díky tomu a díky té vášni zjistíte, co všechno umíte, protože najednou něco uvidíte v televizi, něco si přečtete a řeknete, tyjo, to můžu vyrobit, to můžu udělat, tohle si uvařím, tohle udělám, nebo tamhle se vydám, tady se přihlásím, tohle si přečtu. A teď najednou zjistíte, že vlastně, wow, teď mě tohle vlastně jde, teď mě tohle baví, tomuhle rozumím. Takže pro mnohé váhy
To bude nový začátek v tom slova smyslu, že objevíte skrytý potenciál, že vlastně zjistíte, že jste nikdy nic předchozího, nikdy předtím nedělali, ale to zapálení, ta energie právě pro ty novinky bude tak silná, že se budete věnovat novým oborům, budete číst nové styly, budete dělat nové recepty, budete dělat věci, které jste prostě nikdy, nikdy, nikdy předtím nedělali. To, že se to všechno potáhne víceméně v míru milovném duchu, je úžasný. Jediný je tam ten poustevník. Já vám ho tam sdílnu zase skrze terapii a seberotozování Martina Vlacha, protože ten je pro vás zásadní. Všechno tohle vy chápete, protože jste milovníci rozkoše, máte rádi pohodu, není pro vás nic, jakože, ale prostě neumíte si uvědomit, že prostě si víceméně život kazíte prostě sami a ten poustevník, proto vám vložím, abyste se nad sebou mohli zamyslet a nešlapali si po štěstí a nečekali, že vás někdo zachrání, protože vy jste záchrana, vy jste spása svých vlastních životů. Tak, tady máme pětku mincí, to je právě takovýto ochromení, bolest fyzická, nemyslím si, že to bude u někoho úplně jakože finanční ztráta, protože pětka mincí je nedostatek strádání, ale další karta, kterou vám tam dám, protože vy rádi jakoby přehlížíte ty, prostě vy váhy rádi přehlížíte, takový to, že si děláte něco špatně sami, jo, že pořád jako a to bude dobrý, ono to nějak dopadne a oni to pochopí a on mi někdo pomůže, ne, nepomůže, vy sami si musíte pomoct. Já se s vámi nebudu úplně nějak mazat, milé váhy, protože vesmír vám přeje, ten blázen, ten král poháru, ten rytíř holí, wow, nádherný karty. Já miluji i kartu poustevníka, kdo mě zná, kdo víte. Poustevník je pro mě opravdu klid a být sama se sebou. A neberu to jako, že trest, že mě něco skolilo, nebo že něco, ale prostě děkuju, že mám čas pro sebe. Čas pro sebe a samota je důležitá, jo. Smířit se samotou, jo, prostě je úžasný, jo. Očistit se od jiných energií a jenom budovat a nechat si vlnit a rozvíjet svoji energii, svý sny a honit svoje myšlenky a svý nápady a odpočívat, dělat si to po svém. Je to krásný, ale pro někoho ten poustevník může přijít opravdu v podobě nějakého úrazu, těžké nemoci. Ale co je důležitý, vy z toho máte východisko, jo, takže pro vás to bude už takový prtle, prkení ohrádky, ona nevidí, nebo on neslyší, nebo co, jo, takže vyloženě tohle je poselství pro vás na začátek příštího roku, není čas, čas je teď hned, takže prosím, milé váhy, jakmile se vám toto přihodí, o toto přijdete, nebo jste někde něco opakovaně nedostali, tudíž vám to bude chybět, je to pro vás znamení, že zase kopete za špatný tým, jo, přejděte na tu stranu svoji, přejděte na svoji stranu a začněte dělat něco pro sebe, protože máte neuvěřitelné talenty. Uvědomte si, že jste vzdušné znamení. Máte talent, schopnost, inteligence, učit se, přijímat nové výzvy, vstřebávání všech nových informací. Máte obrovský dar, tak po něm nešlapejte. Taky pokud se vám po fyzické stránce něco stane, zaměřte se na to, co která část těla má, co souvisí s duchovní příčinou nemoci. Jo, a samozřejmě vždycky jsou tam ty dvě stránky, jasný, že když prostě se necvičíte, nebo dlouho sedíte, nebo stojíte, nebo já nevím, kýho děsa co, tak je jasný, že to tělo někde bude chátrat, že se něco stane, to je jasný, ale všechno má dvě strany, tu fyzickou a tu duchovní. A vy prostě pořád přehlížíte tu duchovní stranu, přehlížíte to, že si sami škodíte něčím. Jo, takže zamyslete se nad tím, tyhle dvě karty budete mít v popisu pod videem detail od Martina Vlacha v detailu popsaný, abyste se sami sebe zeptali, jak na to, jak dál pokračovat, odpovědět si. Protože hodně lidí nechce nad sebou přemýšlet. Už jsem to taky několikrát říkala, pak přijde takový, a co mě čeká a jak to bude a já, a co vy chcete, máte nějaký přání, otázky, jo, protože takový ty lidi, kteří nejsou schopní přemýšlet nad tím, co je sejří, nebo naopak, co si přejou, tak to je marný, jo, to prostě říkám, to si oslovte někoho jiného. Takže zamyslete se i nad tím svým životem a zkuste popřemýšlet nad tím, kam jste se dostali a kde jste, protože ten potenciál a ty dary, který vám vesmír přináší na leden, je neuvěřitelný. Karta měsíce. První kartu zase další jsem vytáhla na práci, na peníze. Karta měsíce nádherně prostě sedí s kartou blázna. Měsíc je zrození nového života, je to luna, takže zrození, ale každopádně jdete zatím po cestě, která je jenom osvícená. Jste líní se podívat do stínu, kde jsou nějaké příležitosti a neopak, kde vám někdo něco brání.
pokračovat. Měsíc je naprosto správná cesta a je to učení za pochodu, objevování potenciálu. Takže která váha bude nucena změnit životní okolnosti, stěhovat se, změnit práci, nebo bude muset se pustit konečně do nějaké přestavby doma, nebo prostě přesázet kytky, začít se něčemu věnovat, protože už na něco nechce koukat a prostě někdo z její rodiny není schopný to udělat. Jo? Ono se to může týkat detailu, tohleto všechno. Jo? Samozřejmě u někoho to může být něco vážného, ale u někoho to může být detail, že prostě 15 let čekáte, než vám někdo pomůže předělat kuchyň a tohle. No tak se do toho pustíte sami, vy vlastně zjistíte, že to umíte, je tam ten potenciál a že nepotřebujete toho manžela, manželku, kamaráda, kamarády, děti. Vy sami se, milé váhy, můžete pustit do něčeho, co si myslíte, že vám někdo mohl pomoct. Vy to umíte. A to je nádherný odhalení toho poselství na leden. Takže co vám tato karta ještě skrze peníze přinese? Ušetříte. Karta měsíce opravdu ukazuje ušetření, možnosti, tajné zdroje a odkrytí něčeho, že vlastně zjistíte, že třeba někdo z vašich přátel řekne, je, ty by si mě nechala tohle udělat, jo, že tam bude i nečekaná pomoc. Takže ohledně práce a financí jsou tam nečekané zdroje pomoci, výdělků, ale také uspoření. Co se týče vztahu, milé váhy, tak ano, co se týče vztahu, nenafukujte ty bubliny, začněte řešit věci za tepla, nebojte se říct, hele, tak vy 20 let jste tady doma s ničím nehli, tak teď se do toho pustím já a přestaňte vytvářet scénáře, že někdo bude dotčenej, naštvanej, že jste nepožádala tu manželku, manžela, jenom děti. V klidu. Ohledně vztahu taky, pokud vás někdo zve na rande, jděte, nebojte se na něco zeptat, buďte k sobě upřímní, protože spousta lidí má taky to, já jsem si myslela, že on si myslel a zase on si myslel, že ona si myslela a já vždycky říkám, bože můj, tak spolu mluvte, proč se nezeptáte, co může být nejhorší, že řekne ne, nebo jako cože, proč mi to neřekl dřív, nebo proč mi to neřekla dřív, prosím vás, komunikujte, milé váhy, poselství na leden skrze vztahy. Mluvte spolu na rovinu, buďte k sobě upřímní, nic jiného tam není, u vás je celý leden, když vidím tyhle ty karty přímost, na nic nečekejte, jednejte, co se vám posejří, začněte jednat, nečekejte na žádnou spásu a pomoc, udělejte to sami, protože to umíte, protože to zvládnete, protože na to kurňa máte. Tak, tečka, jdeme dál, jdeme se podívat na cikánské karty, tak to mě rychle zastavilo. Máme tady důležitou zprávu, takže zpráva může být něco ohledně toho poustevníka a pětky mincí, může to být právě to poselství, kdy řeknete, aha, tak teď je čas něco udělat. Přijměte, co se vám nabízí a začněte jednat, protože ta informace bude něco i třeba výhodného, třeba uvidíte něco v letáku, nebo vám nabídne někdo pomoc, nebo se necháte něčím inspirovat. Ta zpráva se může týkat čehokoliv. Jo, využijte toho, nečekejte, znamení budou přicházet velmi intenzivně. Karta zloděj ukazuje, že se opravdu něčím a někým necháváte okrádat o čas, o energii a o peníze. A zase, není možný, abyste něco dal a já ještě počkám a já ještě vydržím a kdyby náhodou a kdyby tuhle sto, jo, to je zase ta karta síla, která nafukuje tu bublinu a pak to bouchne a všichni, a proč si mi to neřekl dřív, jo? Prosím vás, milé váhy, dostanete informaci, tak začněte okamžitě jednat, zjistíte nakonec, že jste sami víceméně nejvíc z vás zjistíte, že vy sami jste byli zlodějem vlastního života, vlastních příležitostí, což je asi potom to nejhorší zjištění, že za vaší současnou situaci nemůže někdo jiný, ale že za to můžete vy. Jo, to je právě to, že samozřejmě vy se snažíte být tak strašně hodný a vlastně myslíte si, že jako budete za něco pochválení a ocenění a že přijdou zlaté hodinky a možná Nobelova cena a tak dále, nepřijde. Vy teď máte dar být vidět a slyšet a být inspirací pro někoho. Opravdu se to teď hodně jakoby odráží, ten leden je prostě takový. Takže ve vás dříme talent, ve vás dříme umělec na cokoliv, od vaření, postavby, pospěv a tanec. Je tam něco úžasného. Takže milé váhy, prosím vás, na nic nečekejte. Ať se posejří ve vašem životě teď v lednu cokoliv, zase berte to jako záchranu života a vy jste sami sobě zlodějem. Využijte té zprávy a jděte do akce. Hned a nečekejte. Jakmile zase necháváte někoho ve svém životě hnít, přežívat nebo něco, doplatíte na to, jo, zase prostě budete říkat, a proč já tohle nemám, a proč tohle, jo, já si myslím, že už ta pětka mincí, já jsem říkala, já vám ji tam potom vyfotím, jo, že tahle ta karta, když se ukáže ve výkladu, na cokoliv, kdykoliv, u kohokoliv,
Tak je to přesně takový, že většinou to bývá u lidí, kteří se snažili odložit svůj sen kvůli dětem, kvůli manželovi, manželce, rodičům, já nevím něco. A teď jim někdo prostě nikdo vyfouk. Nechali se okrást o příležitost a někdo už využil toho, že něco začal dělat, něco začal prodávat, vyrábět, nebo prostě někoho požádal ruku, nebo šel někomu naproti, nebo prostě udělal radikální řez v něčem, jo? Takže ta karta nedostatku nepřichází jako trest, ale přichází na to, ty blaho, proč už to nemám hotový, proč už jsem to neudělala, jo? Takže tohle je pro vás informace, tohle je pro vás takový to uvědomění se, že jste velmi silným strujcem svého života, svého osudu a nenechte se ničím a nikým okrádat, protože máte v sobě velkou sílu někde v něčem prorazit. Tak, jdeme na anděly. Jdeme na poselství andělů, bohů a bohyní. Takže jsem zvědavá, co která váha vykoumá, co udělá, kde se o někom dozvíme, uslyšíme, přečteme ohledně nějakého talentu. Bohyně síly. Síla se nám tady ukázala skrze kartu 8. Stůjte si za tím, čemu věříte, získáte si tím respekt a úctu ostatních. To je poselství vlastně té spodní karty. A teď se jdeme podívat na to, jaké poselství zhora tam máte. Bohyně duchovní ochrany. Vytváříte to, čemu věříte a nikdo vám nemůže ublížit. Jo, takže nesnažit se nikomu zavděčit. Tak. Bohyně, tady, duchovní ochrany. Jdeme na to, milé váhy. Krásná karta, krásná barva. Máte pocit, že se někdo pokouší ovlivnit váš život negativní energií? Tuto kartu jste si vytáhli, aby vám připomněla, že životní síla i energie v srdci každé živé bytosti je v podstatě tvořena láskou. Každá jednotlivá duše je částí duše univerzální. Všechno je energeticky propojeno světlem lásky. Nikdo vám nemůže uškodit, ovládnout vás, nebo vás nějak ovlivnit, pokud nejprve sami nevěříte, že by to bylo možné. Vytváříte si to, čemu věříte. Spíše než před druhými se potřebujete chránit před svými vlastními negativními domněnkami a strachem. Ho? I nahoře ten to ví. Zaměřte svou pozornost na světlo a lásku, která je ve vás, kolem vás i v každé a okolo každé živoucí bytosti. Představte si, jak jste stále po celý život obklopováni průzračným bílým světlem a vězte, že jste navždy chráněni světlem božím. Soustřeďte se na představu bohyně, jejíž tvář se objevila na této kartě. Pociťte lásku, světlo a moudrost, která z ní vyzařuje. A vězte, že jsou jen odrazem nekonečné lásky, světla a moudrosti ve vás. Tak, tady je vaše poselství, milé váhy, takže ta nahoře to slyšel, takže vlastně pokud si myslíte, že něco ve vašem životě špatně, tak si to myslíte správně. Pokud si začnete myslet, že ve vašem životě je všechno nádherný, tak to tak bude. A ono to tak je. A vy teď dostáváte opravdu hodně, hodně, hodně peckozní šance. Takže prosím, přestaňte si hrát na Samaritány a využijte toho, protože o hodně vahách se dozvíme a uslyšíme. Takže, milé váhy, buďte kreativní, talentované. Přichází nějaká speciální nabídka, ve které prostě ukážete, co ve vás dříme. Já mám z toho velkou radost. Mějte se báječně, papa.